Parkour je pro mě způsob, jak si dělat věci po svým, jak si k těm věcem najít vlastní cestu. Není to pro mě jenom způsob, jak překonat překážky, ale i jak řešit problémy v životě. V době, kdy já jsem s parkourem začínal, tak nás tady v Brně nebylo moc, nebo vlastně ani v celé České republice. A tím, že nás tady nebylo tolik, tak tam nebyla ani taková potřeba vyniknout. Jo, my jsme mezi sebou nesoupeřili. My jsme se snažili si navzájem pomáhat. V tom to bylo jiný. Předtím, než jsem začal s parkourem, tak jsem byl ve volejbalové třídě. Ale já jsem odmala nebyl moc člověk, který by měl nějaký pohybový nadání. A to vedlo časem k tomu, že jsem ztrácel vlastně sebedůvěru nebo důvěru ve své schopnosti. Až díky parkouru, tak jsem tady tuto sebedůvěru našel, protože jsem si ty věci mohl udělat po svým. Mohl jsem tomu dát tolik času, kolik jsem chtěl. Nebyl tam nikdo, kdo by mi říkal, co mám a co nemám dělat. Co vlastně, co musím a co nesmím. Toto je vlastně i důvod, proč se bojím dne, kdy se parkour stane regulárním registrovaným sportem a povýší se to na stejný level jako třeba ten volejbal, že vlastně lidi už nebudou mít příležitost dělat si ty věci po svým, ale jenom jim někdo bude říkat, co mají a co nemají dělat. A pokud se nějakým způsobem bude člověk lišit, tak to nebude braný tak, že je nějakým způsobem unikátní, ale spíš jenom, že nezvládá to, co zvládají ostatní. A to si nemyslím, že je úplně dobře. Podle mě je důležitou hodnotou v parkouru respekt, ale nerespektovat lidi jenom vlastně za jejich výkony, ale za to, jakým způsobem těm překážkám čelí, jakým způsobem dokážou překonávat sebe sama. Co pro někoho může znamenat dvojitý salto, tak pro jiného může znamenat skok v půlmetrové výšce, ale to vlastně je, že se člověk překoná a skočí ten skok v té půlmetrové výšce, tak pro něj může být úplně stejný úspěch, jako když talentovaný člověk skočí to dvojitý salto. Jo, tohle se prostě nedá měřit. Myslím si teda, že by se lidi neměli respektovat čistě za svoje výkony, ale za to, jaký pokrok udělali na té své cestě, vzhledem ke svým možnostem. Zároveň další hodnotou, kterou hodně uznávám a myslím si, že je důležitá nejen v parkouru, ale vlastně i v jakékoliv ostatní činnosti, kterou člověk dělá, tak je pokora. Je to skutečně vlastně vědomí toho, že člověk neví všechno, nebo rozhodně toho neví natolik, aby mohl rozhodovat o tom, co mají dělat ostatní. Protože každý je fakt na tom individuální. Co může platit pro vás, tak nemusí platit pro jiný. A tohle se mi právě na tom parkouru líbí, že jsem mohl být sám sebou a nebyl tam fakt jakoby někdo, kdo by mohl vlastně rozumět tomu, co já ve skutečnosti dělám. Myslím si, že vzdálenost i obtížnost skoku tak je relativní, ale důležitý je mít hlavně tu možnost dělat něco, co vás baví. Víc než nějaký pohybový nadání, tak je pro mě kolem sebe mít lidi, k kterým mám upřímný vztah, kterým můžu věřit, kteří mě mají rádi a kteří mě podporují v tom, co dělám. Ty skoky tak jsou pak už jenom třešničko na dortu.